Posaď se. A vy můžete jít. Nejnovější z mých vynálezů mi umožňuje dokonale napodobovat lidskou tvář. Vrchol všeho. Nový robot, kterého nyní dokončím. Ale vážně. Provedl jsem většinu svých zločinů. Velká čest. Přivlastnil jsem si podobu těchto osob, tak jako si přivlastním tvoji. Tady máš na ukázku několik mých výtvorů. Našel byste lepší. A pokaždé jsem zanechal otisky prstů stejné jako od oné osoby. To tajemství si odneseš do hrobu. Lidstvo je úžasně zábavné.